entre otras cosas, aventuras peligrosas en las que te arriesgues a vivir siendo feliz. Me darás entre otras cosas aventuras deliciosas en las que me arriesgaré a morir. Y seguiremos siendo quienes dicen la verdad, que vamos descubriéndonos con naturalidad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. Víš, Oreste, tady nemáš co dělat. Jasně, že mám. Nechci, aby tě Fonseca nějak ublížil. Jsem tady, abych jí před tím zmetkem uchránil, ale díky za nabídku, Vianorvo. Soudce čeká, až necháš ty svoje milence a zahájíme naše jednání. Prosím, ticho. Vraťte se všichni na svoje místa. Slovo má nyní zástupce obhajoby. Děkuji, ctihodnosti. Chtěl bych nyní předvolat k výpovědi inspektora Franklina Carreño, který je přítomen v této síni. Doufám, že ta tvoje výpověď pomůže dokázat Bainu nevin. Ne jako tam. No tak dělej něco. Chceš, aby mě odsoudili místo Bain de la Rosa? Protestuji, ctihodnosti. Svědek se snaží vykreslit mého klienta jako bezohledného člověka. Tak to ne, Franklin má pravdu. Tenhle muž je ničem a chtěl mě znásilnit ne jednou, ale několikrát. Tohle je lež! Ty jsi mě s pistolí u hlavy zatáhla na to opuštěné místo. Jak můžeš tak lhát? Že ti jednu vrazí. Pánové, prosím klid. Ctihodnosti, výpověď inspektora Carreño nemůže být brána v potaz. Není důvěryhodný. Moje slovo má váhu. Já jsem policejní důstojník. Já mohu vědět, o co se pan advokát opírá, když zpochybňuje výpověď mého svědka? Pan inspektor Carreño není objektivní. Jde mu jen o to, aby byla slečna de la Rosa osvobozena. Jistě je nutno uvážit, že je mezi nimi velice blízký vztah. Jen si představte, že žijí oba pod jednou střechou. Ten policajt je další milenec téhle děvky. Co? To je lež ctihodnosti. Franklin je jenom můj přítel. Chtěl bych se vás na něco zeptat, slečno. Existuje alespoň jeden svědek, se kterým byste neměla vztah? Ale to... Slyšíte dobře, ctihodnosti. Žádám rozhodnutí o uvalení vazby na slečnu Bayu de la Rosa Montinello. Cože? To není... Ne, ne, copak mě můžou poslat okamžitě do vězení? To nejde, ctihodnosti. Ne. Nemůžete Bayu obvinit, aniž by měla možnost dokázat svoji nevinu. To není správné, ctihodnosti. Neskočte jim na jejich lest. Jaká pak lest? Moje žádost je naprosto zákonná. Je dost přitěžujících okolností, aby slečna Montinellová byla vzata do vazby. Má pravdu, Pačeko. Je to tak? Vážně mě můžou poslat do vězení? Počkej, Bejo. Ctihodnosti, myslím, že je na podobné rozhodnutí ještě příliš brzy. Vždyť celý proces teprve začíná. Riskujeme, že ta děvka uteče. Bejo! Nemá důvod utíkat, ona je nevinná. A ty to dobře víš, ty mizero. To chlapavé, no tak. Řízenec. Teď dávej pozor. I hned řekneš soudci, že je nevinná a že jsi to vymyslel. Tak řekni mu to. No tak mluv. Bože můj, nechte se. Tohle ti nevíde, Fonseco, to přísám. To přísám. Ach můj bože. Teď jsem ztracená. Vždyť oni mě zavřou. Můj klient má pravdu, ctihodnosti. Nemůžeme riskovat, že se slečna Bayu de la Rosa ztratí. Žádáme, aby po dobu procesu byla předběžně vzata do vazby. Tato žena je totiž obviněna i z vraždy jistého soudce. Protestuji, ctihodnosti. To je zcela neoprávněné obvinění a porušuje občanská práva mé zde přítomné mandantky. Ctihodnosti, zaručuji vám, že se moje mandantka nechce vyhnout žádné zodpovědnosti. A jak to víte? Ta slečna přišla pozdě na všechna naše slyšení. Možná, že na příští nepřijde. Co? Tak naříďte, ať ji okamžitě uvězní, ctihodnost. Ne, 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 prosím vás, to nedělejte. Prosím vás, to nedělejte. Neskoušej prosit o slitování.
Tvůj domov bude nejšpinavější vězení v zemi. Ctihodnosti, já jsem nevinná. Jsem tady zcela neprávem. To já bych měla tohohle ničemu zažalovat, ne on mě. Ale slečno, prosím vás, vy nedokážete chviličku prosím mlčet? Prosím vás, prosím sedni vás, si, Bejo, nech mluvit pačeta, jenom klid, klid. Ctihodnosti, pokud se rozhodnete, že mou mandantku zadržíte, tak my složíme kauce. Ale to není možné. Po dobu soudního jednání přítomná slečna Beadela Rossa zůstane ve vazbě. Ne, tohle ne. Já protestuji, ctihodnosti. Ona nemůže jít do vězení. Ona je nevinná. To snad ne. Stříbrná lilie. No to snad ne, bože můj. Vážení, můžete mi vysvětlit, co má tohle znamenat? Teď se nikdo ani nehne. Co tady dělá ten zločinec? Chyťte ho, tenhle chlap je zloděj. Ne, přišel jsem vypovídat. Moje svědectví může být dost důležité. Potřebuji jen pár minut. Proč kvůli mě tolik riskuješ? Tihle lidé tě zatknou, co to děláš? To je absurdní. Tenhle chlap uniká spravedlnosti a jeho výpověď je neplatná. To je neuvěřitelné. Nemůžu věřit, že je to možné. Přišel jsem říct pravdu. Jediný zločinec je zde Roman Fonseca. Mám důkazy. Teď tě dostanu, stříbrná lilie. Ne, ne, ne. Okamžik, pánové. Ten muž, co tvrdí, že je stříbrná lilie, tady chce poskytnout důležité svědectví. Ať to udělá, ať mluví. Vy mě musíte vyslechnout. Chci vám říct spoustu důležitých věcí o tom, co se stalo. Ten ničema mě potopí, Eskanázi. Zná každý můj pohyb. Žádný soudce nevezme jeho výpověď, vážně. Pačeko, prosím tě, tak nestůj. Nechci, aby stříbrnou lilii zavřeli. Ctihodnosti, tenhle muž je klíčový svědek. Musíte ho nechat vypovídat. Zachránil Beju. Prosím o klid, vážení. Přijmu vaši výpověď, když se vydáte policii. Nedělej to, prosím tě, to nesmíš. Zaručuji vám spravedlivý soud a přítomnost obhájce. Všechna vaše práva budou ctěna. Já se nepřišel udat. Přišel jsem říct, že Roman Fonseca je ničema. Je nebezpečný pro společnost. Byl jsem svědkem jeho zločinu. Pašeráctví, únosů, obchodu s drogami. Protestuji. Ta jeho výpověď je neplatná. Ten muž je zločinec. Stojí nechte mimo zákon. Být, prosím vás. Stříbrná lilie, neobětuj se kvůli mě. Prosím tě, běž pryč. Bejo, došlo k velkému příkoří. Ty jsi nikdy nespala s Romanem Fonsecou. To on tě ohrozil a odvlekl tě k sobě domů násilím. Proč se Lilie tak zajímá o Beju? A proč přišel, až když vyvedli Oresta? Co to znamená, ctihodnosti? Tohle je soud nebo cirkus? I hned vyveďte toho chlapa ven. Můj klient má pravdu. Tenhle muž přece nemá morální kredit, aby mohl svědčit před tímto soudem. Ctihodnosti, dovolte prosím svědkovi, aby tady mohl vypovídat. Policie si s ním potom poradí. Ne, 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 nedělej to, nedělej to, prosím tě. Klid v soudní síni, vážení. Svědek může vypovídat, ale jenom pokud sejme z obličeje tu masku. Jinak nebude mít jeho svědectví žádnou platnost. Tak teď se dozvíme, co si zač. Jestli ti na Beje záleží, tak se hned vzdej. Ne! To nesmíš, Lilie. Prosím tě. Nedělej to, prosím tě. Neprozraď se přede všemi, oni tě zničí. Jde mi o tebe, Bejo. Když mě zatknou, bude to správné, ale tobě by mohli ublížit. Ne, tvůj život je důležitější než můj, prosím tě, pomohl si spoustě lidí, nedělej to, ty jsi hrdina, tak to všechno nezníč. Tak tohle je směšné, tenhle chlap není hrdina, je to sprostý zloděj, okradl mě, ohrozil můj majetek a utahoval si i z policie. Žádám pro svého klienta úctu, zatkněte ho už. Klid v soudní síni. Ctihodnosti, ten muž musí vypovídat a třeba s maskou. No tak sundej tu masku, ukaž se Vianuevu. Dělej, neboj se. Tak sundej si tu masku. Ne, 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 ne. Prosím tě, Lilie, já takovou oběť nechci. Nedělej to. Ty chceš, aby Beju odsoudili? Dělej, sundej si tu masku. Co se to tady děje? Můžu vědět, co tu dělá tenhle muž? Chce mě zachránit a vypovídat v můj prospěch. Občan stříbrná Lilie chce svědčit z případu Fonseca versus Della Rossa. No dobře, jenže v přelečení za Zora mu nikdo nebude věřit. Buď sticha, Oreste, nevidíš, že všechno tak komplikuješ. Moment, skončíme to. Dej ruce za hlavu. Ne, nedělej to, Frankline. Lilie, běž pryč. Klid, soudní síni. V
Vždycky, když se tenhle chlap objeví, něco zkazí. Jen klid, živý, ne. Dnes neuniknu. Bej, půjdeš se mnou. Nikdo ani hnout, ani hnout. Nikdo. Tu jsi stříbrná lilie, budova je obklíčená, nemůžeš utéct, vzdej se. Nestřílejte, nebo za toho chlapa neručím. Ne, já vím, že ty bys nedokázal Orestovi ublížit. Zadržte ho, tenhle chlap je zločinec. Ani hnout, nikdo ani krok. Poslyš, Bejo, bude lepší, když půjdeme do síně, protože tady se asi bude střílet. Varuju tě, už se ani ne. Ne, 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 Franklin, prosím tě, nech ho odejít, nech ho být. Uklidni se, Kareňo. O co ti jde? Aby mi ten chlap vystřelil mozek z hlavy? Zabije mě, stříbrná lilie mě zabije. Jen klid, Oreste, stříbrná lilie ti neublíží, já to vím. Bejo, jak dlouho chceš toho chlapa bránit? Jak dlouho? Tak se zdá, že slečna Bea della Rosa zná stříbrnou lilii velmi dobře. Určitě se s ním vyspala. Eskanáze, řekněte svému klientovi, ať drží pusu. Teď mě jako uhoď a pak rychle smíj si dělej. No! Ne! Dneska mi neutečeš. Ne! Pomoz mi, stříbrná lilie mě prašil. Chyťte toho lumpa, zas vám uteče. No! On tě uhodil, Oreste, opravdu. Ne. Kdy už pochopíš, že je to zločinec, Bejo, a utekl mi kvůli Vianuevovi. Nepři se, Oreste, poslyš, bude lepší, když zavoláme sanitku, aby tě hned odvezla do nemocnice. Ne, Bejo, je mi fajn, opravdu, věř mi. Děkuju, že máš o mě starost. Ne, ne, jenom bych nechtěla, aby se ti stalo něco zlého. Takže ti na mě pořád záleží. Znamená to jen to, že bych nechtěla, aby se ti stalo něco zlého. Tobě ani nikomu. Všude jsem toho chlapa hledal, ale zmizel, jako by se propadnul do země. Co se děje? Co tu dělá ten lump Beatrice? Přišli jsme sem podpořit Beju, oč jde? Prosím vás, vraťte se do síně. Naše slyšení ještě neskončilo. Jasně. Ale ty tam nechoď, Vianuevo. Zůstaň. Jo, víte, pane Vianuevo, radši tady zůstaňte, mohl byste to tam totiž všechno zhoršit. Dobře. Bejo, Beju, omluv nás, prosím. Poslouchej, vím, že to dobře dopadne. Soudce si dřív nebo později uvědomí, že jsi nevinná. Ty přece víš, že stojím při tobě. Jako vždycky. Jsem si jistý, že Bea della Rosa požádala stříbrnou lilii, aby přišel a přerušil tohle jednání ctihodnosti. Stříbrná lilie je můj přítel, ale já jsem ho sem nezvala. Udělal to ze své vlastní vůle. Pane doktore, uklidněte prosím svoji mandantku. Bejo, prosím tě, musíš se uklidnit. Nemůžeš takhle rušit, kdykoliv tě napadne. Tady jsi u soudu a ne na povlači. Já vím, Pačeko, ale já to prostě nedokážu. Vadí mi, že Roman Fonseca tvrdí jednu lež za druhou. To bude ošklivé. Ten chlap ze sebe dělá oběť. Tak jak to jde? Ach, miláčku, zdá se, že zle. Poslouchej, Alejo, moc se bojím, že ten ničema Fonseca nakonec dosáhne svého. A poslyš, co Orestes? Přesvědčil jsem ho, ať odejde. Teď nemůže Beje pomoct. To jsem si nemohla nechat ujít. Kašpaři se přišli podívat, jak odsoudí jejich principálku. Řekněte, kdy jste se začal stýkat se slečnou Bejou della Rosa? Když přišla do společnosti. Slečna Beja chtěla, abychom se spojili a získali společnost Vianuevu. Jako protislužbu chtěla, abych se s ní vyspal. Jsem ztracená, Pačeko. Lorenzo Lorenz o mě bude mluvit špatně, vždyť on mě nenávidí. Myslím, že nebude mluvit ve prospěch Fonseky, protože ti dva se nenávidí a jednou se málem zabili. Takže klid. Ach ne. Řekněte, pane Lorenzi, je pravda, že se slečna Bea della Rosa pokusila využít mého klienta, aby se zmocnila celé společnosti? Přesně tak. Ona nabídla své tělo Romanu Fonsecovi, aby pomohl zmocnit se firmy Vianueva a spol. Ne. Správně, Lolo. Když díky tobě zničím Beju, jsem ochotný nechat ti svý děvče. Ten ničema Roman Fonseca si musel Lorence koupit, aby tu tohle řekl. No to je jasné, Pačeko. Lorenzo je schopný prodat za peníze i duši ďáblu. A nevíte, zda se ta slečna nepokusila svést i jiného společníka v agentuře, kromě pana Fonseky? Jo. No mě. Co? Řekla, že
Když jí dám polovinu svých akcií, tak se stane mojí milenkou. Samozřejmě, že jsem odmítl. Tohle je lež! Tohle je lež! Tohle bych neudělala! Za nic na světě bych se nezapletla s chlapem jako si ty! Nechtěla jsem být tvoje milenka, neblázni, to ty ses mi vnucoval. Ta slečna tady lže ctihodnosti. Nikdy bych se nezapletl s žádnou ženou, která pro mě pracuje. Tohle je lež, věřte mi, tenhle ten pán se vždycky snaží dobít každou ženu, která se v naší reklamní agentuře objeví. Jenže ty máš na veju spadeno, protože co přišla do agentury, uměla tě usadit. Jen to uznej, Lolo. Kolik vám Roman Fonseca zaplatil Lorenci, abyste tu řekl tyhle ty nesmysly? Hm? Ticho, vážení, klid, soudní síni. Pokud už strany nemají otázky, tak svědek může odejít. Nenechte se tou ženskou obalamotit ctihodnosti. Tak s Bohem. Předvolávám k výpovědi slečnu Deboru Pereiro. Ach, můj bože, bude o mě mluvit hrozně, já to... Jen klid, Bejo, klidek. Milá slečno Pereirová, je pravda, že jste se nepohodla se slečnou Bejou de la Rosa? Proč pak? Nachytala jsem ji s mým snoubencem. Beja mění milence tak jako ponožky. Už nemám otázky, ctihodnost. Nyní má slovo zástupce obhajoby. Slečno, řekněte nám, proč o mé mandantce takhle mluvíte? To ji tak dobře znáte? Je vaše známá? Kdepak? Nemusela jsem ji poznat, abych věděla, že to je děvka. Ctihodnosti, tuto výpověď nemůžeme přijmout. Ta slečna to tvrdí, protože mou mandantku nesnáší a nenávidí. Je to obyčejná, no, vždyť by víte co. Námitku připouští. Slečno, už můžete odejít. Jsi pitomá, Debora. Když tvou vinu Beju neodsoudí, tak předvedeš už leda tak šatý do rakve. Tisíckrát proklínám den, kdy se mi Beja de la Rosa připletla do cesty. Měl jsem dokonale naplánovaný život. Navíc jsem si měl brát svou dlouholetou snoubenku, Ariadnu Villanuevu. Mluvte dál, pane Fonseco. Proč říkáte, že vám slečna de la Rosa zničila život? Omámila mě. Pobláznila mě. Hodil jsem kvůli ní plány za hlavu. A pak jsem kvůli ní nechal stát Ariadnu opuštěnou u oltáře. Chtěl jsem to po mně. Nemohl jsem připustit, aby si sestřenice mé přítelkyně vzala lumpa jako si ty. Laskavě se uklidněte, slečno. Když nás ještě vyrušíte, tak toto jednání odročím. Přestaň, Bejo, uklidni se. Nechceš to přece komplikovat, ne? Bejo, nechci ti brát naději, ale takhle tě už na svobodu asi nepustí. Zástupce žaloby může nyní pokračovat ve výslechu. Už nemám na svědka otázky ctihodnosti, ale chtěl bych předvolat posledního svědka obžaloby. Bude to slečna Ariadna Villanuevová. Co? Ne, Ariadna přece nemůže svědčit proti mně. Nevěřím, že chce svědčit ve prospěch muže, který tak zničil život. Ovšem, že budu svědčit. Jsem tady, aby vyhrála spravedlnost. Můj bože, ta ji zničí, Alecho. Jsem si jistá, že bude svědčit proti Beje. Ale... Nedělej to, Ariadno. Nedělej to, prosím tě, jde i o tebe. Nevypovídej to ve prospěch toho ničemi.